jsi bílá bába? Ano, jemnost paní, tak mi říkají. Projela jsem kde jaký jarmark. A všude jenom cajk a šunt. A do královské návštěvy zbývá sotva měsíc. Hledáte asi látku na šaty, vzácná paní. Možná na svatební. Možná na královské. Ale tohle ne. Samé sprosté hadry. To si prodávají po vesnicích. Počkej, a co je to tamhle? Boha, to nesmíte. To ne, vzácná paní, to ne. No to se podívejme. To je krásný kousek. Bábo, ty jsi mi to chtěla zatajit. Můj bože, ne, to nesmíte. To paní bouře sem dává usušit a vybělit. Co to meleš? Na mou duši. A ta bude na závoj. To bude závojíček, jako pápěříčko. Je tady blízko. Slyšíte? Já nelžu. Paní bouře? A ta, myslíš, je mocnější než já. Víš co, tak až ji uvidíš, tak ji vyříď. Že všechno, co tu kolem vidět do čtyř světa stran, patří jenom mně. A tak bude po mé vůli. Ale to je krádež. A ta přivolá neštěstí, jakože mě bílá bába říkají. A proč je rom? Ten, kdo ty šaty oblékne. Lukáši, tak budeš zvonit, blíží se bouře, co je s tebou? Já? No. Mám zvonit? Co tam děláš? Co jsi zač? Pole stolu! Bojím se bouřky. Proč nezvoní? Cože? Že se bojím bouřky. Zvon? Ale nezvon, já se bojím. Proč nezvoní? To nevím. Ani se nehne. Ještě nikdy se to nestalo. Vidíš ten provaz? No. Celý se třese. No. Jako já. Cítí bouři. To, jak někde duní. To, jak někde hřímá. Zvon to cítí zdány. A v tu chvíli by měl zvoník přijít a začít zvonit, aby varoval lidi. Ale dneska nemůžu to zmoct. Tahám. Tahám. Ukažte. Já mám síly dost. Má nějaké jméno? Kdo? Ten zvon? Jestli se nějak jmenuje? Jo. Lukáš. Co? Jako já. Cože?
Ty jsi taky Lukáš? No. A to se bojíš bouřky? Ha. Viděl jsem, jak uhodilo do našeho stavení. Všechno schořelo. A co děláš tady? Vlastně hledám práci. Vy pro mě mít asi nebudete, co? Jo, hochu, zvoník je vždycky jenom jeden. Ale zeptej se na zámku. Nemají kočího k panskému kočáru, ale teď, když se má zastavit král... To jako abych šel? Mm-hmm. No, tak to vám pěkně děkuju. Pán Bůh ti hodně štěstí! Tatínku, vždyť už nad tím spíte. Ukažte. Já jsem asi vážně usnul. Na ty šaty, prosím tě, dej pozor. To víte, že jo. Už bude půlnoc. Za svítání mě vzbuď. Jo. Já musím na zámek. Nebojte se. Jako kdyby hladila. Bouřka? Teďka na zemi? Kdo je? Lukáš! Chci se jen zeptat na cestu. Šš, nekřič, tatínek spí. Ty se bojíš bouřky? Ne.
Podívej. Někde jsi se škrábla. Už musím jít. Chtěl jsem se jen zeptat, kudy na zámek. Na zámek? Pro boha, tam se nesmíš ani zmínit, že jsi mě takhle viděl. Ty šaty jsou paní hraběnky. A ta je přísná. Kde kdo z ní má strach? Chce se v těch šatech předvést panu králi. Neboj se. Budu jako hrob. Ještě ten závoj. Váš krejčík, paní hraběnko. No to je dost. Řekla jsem za svítání krejčíku. Jdeš pozdě. Ano, odpusťte, paní. Stala se mi strašná věc. Je mi jedno, co se ti stalo. Ukaž, ať se podívám. Tady. Vypadají dobře. Přesně, jak jste si přála. No, dobrá práce, krejčíku. Dostaneš svou odměnu. Děkuji mnohokrát. Počkej, kde pak je závoj? No právě, to je to. Já se chci co nejzdvořileji omluvit. Jak byla ta bouřka? Co to meleš, jaká bouřka? Já právě nevím moc dobře. Šaty jsem měl hotové, usnul jsem a v tom najednou hrozitánský hrom a blesk. A moje Anička nikde nebyla. Ten váš závoj taky ne. Jako by se propadli. Co? Chceš snad říct, že se ten závoj ztratil? Že ho ta tvoje holka prostě sebrala a zmizela i s ním? Ale ne, proboha, to ne, to ona by nikdy... Už ani slovo. Ušiju nový, paní. Ano, ale v zámeckém sklepení. Odkud nevídeš, dokud ten pravý závoj nedostanu zpátky. Ale to... Krejčí má pravdu. Byla bouřka. Ohromná záře a jeho dcera z nenadání zmizela i s tím závojem. Zůstaly tam jenom vaše krásné šaty, paní. Co je mi do toho? A co ty se do toho pleteš? Ptal jsem se u Krejčího na cestu k vám na zámek. Chtěl jsem požádat o službu. Zavřete Krejčího. Do žaláře! Kdybyste dovolila, paní, půjdu ten ztracený závoj hledat. Než se vrátím... Možná by mohl tady Krejčí zůstat ve svém stavení. Nedovolila. Víš co? Najdi mi ten závoj. Paní! Do týdne. Do týdne přijede král.
a já se budu vdávat. Do týdne. A vem si sebou mého koně, dlouho nebyl na vzduchu. A život toho jehličky je teď ve tvých rukou. Ale... Pojď! Lukáši! To jsi ty? Ha? Můžu ho někde uházat? Jo, vzadu, za zvonicí. To je tvůj kůň? Hele, ne. Hraběnka mi ho půjčila. To nejhoršího ze... Co zvon? Ani se neptej. Pořád nezvoní. Pojď dovnitř. Tak pojď. Pojď! Musím najít ten závoj. Co jsi to řekl? Že musím najít závoj. Hraběnka je teď celá splašená. Hmm. Když se tu má zastavit král, chce dejít nejkrásnější. Hledám jednu holku. Moc hezkou. Aničku Krejčího. Čí? Aničku Krejčího. A bílou bábu náhodou nehledáš? Bílou bábu... Kdo to je? Bílá bába. Měla ty látky, co jí je hraběnka ukradla. Bílá bába urozenou paní proklela. Ale ne. Hraběnka ukradla ty plachetky, co patřily paní Bouři. A z nich si nechala ušít ty šaty. Počkejte, co to povídáte? Jaká paní Bouře? Paní Bouře. Ze zhora, z nebe. Hraběnku proklela. Prej, aby tě hrom. A kdo si ty šaty oblíkne? A kdo si ten závoj nasadí? Anička. A kde najdu Aničku? Hmm. Snad ne u paní Bouře. Zavoláme bílou bábu. Bílá bábo, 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 bílá bábo. Kde najdu Aničku? Tamhle je větrný kopec. Říká se, že tam bydlí větrný pán. Třeba je někde hora. Třeba údolí, proč by tam nebydlela paní Bouře? A ta možná ví, kde najdeš Krejčího dceru. Jak se tam dostanu? Kuň mi asi pošel za zvonici. Posílám ti po větru kapesník. Otři mu jeho unavené čelo. Tak běž. Hou, hou, hodnej. No. No. Říkat, plavej.
Počkej. Není na krok vidět. Hejdeme už celý den. Stůj! Hodnej. Hodnej. Podívej. Tamhle někdo je. Hej, kmotře! Je tady někde stoch? Nebo bouda? Je snad hluchej. Slyšíte mě? Pro pána Brášku. Vždyť to je strašák. Obyčejný strašák. S tím se moc nepopovídám. Strašák. Lukáši, prosím tě, nezapomeň na mě. Aničko, jsi to ty? Chodíš mi hlavou jak bílá přeháňka. Ale já už ty krásné šaty nemám. Vždyť já vím. Kdybys mě teď viděl, asi bys nade mnou vykřikl lítosti. Kdybych tě viděl? Ale kde? Řekně, já se rozejdu třeba na kraj světa. Nechoď tak daleko. Však víc ti říct nesmím. Aničko, počkej. Slyšíš mě? Slyším tě, Lukáši. Budu ti blizoučko jak mračno oblaku. Jak hvězda temné noci. Aničko! Aničko, počkej, ráno nevím kam. Však tě kůň ponese. Po lukách, po lese. Hej! Hej, dobrý den! Co pak tu tak sám? Ahochu, čráv buď. Zrovna si tady potichu stýskám, že se nehodím už k ničemu. Kára je dneska jako cent. Já jsem kulhavý a tu nohu takhle za sebou tahám už věčnost. Kam máte namířeno? Ale tamhle. Jdu k bratrovi na dlouhý pahorek. Pomůžu vám. Opravdu, to bys byl hodný. Tu máte, jděte zaplavím. Vytáhne vás nahoru. Zaplavím? Za koníčkem? Pěkný koníček. Co pak to vezete? Nějaký buben, co? A buben. Ten je váš? Můj, správně. Paličky taky. Vy jste bubeník? No jistě, býval jsem, ale už to není jako dřív. No jo.
Už nemůžeš, což? Jochu, na tento buben jsem hrával. Na svatbách, na pohřbech. I teď ještě občas do údolí zajedu. Tych mraky a skály. Obveselil svou hrou. Ach, promiň! Za ty paličku by si mohl vzít. Počkejte tam na mě! Kmocíčku! Plavej! Kulavej! Kde jste se mi ztratili? Chlapče, to tak tvrdě spíš, nebo ti něco schází? Co? Kde je Kára? Buben? Kde je Buben? A co Kulavej? Můj bratr? Vy jste? Já jsem bez rukej. A bratra jsem před chvíli viděl. Šel domů a Káru i Buben měl sebou. Koně měl taky? Jo, pěknýho, mladýho. Tak ten je můj. Jmenuje se Plavej. Plavej. Tak se jmenuje Plavej. Mlad. Hledám kozy. Včera se mi ztratili. Kozy? Já hledám Plavýho. Mám ještě dlouhou cestu. Počkejte. Ha? Počkejte, pomůžu vám. Vedou se líp hledá. To bys byl hodnej, jsem už uchozenej. Hledám je celou věčnost. Celou věčnost? To je dlouho. Máte hezký bič? S tím jsem uměl práskat, že byli ranou psi v celý dolině. Jenomže teďka co mám jen jednu ruku, tlačím jen paví oko. Zkusíme ty kozy najít tamhle. Jo, hledat, že bys uměl pískat na prsty. Na to moje kozy slyší. Jo? Jo, to je ono. Co to bylo? To nejsou kozy. A co by to bylo? Zkus to ještě jednou. Výborně.
uklízdáš jako pastevec. Podívejte! No? Vlci! Jo. No. Pojďte! Jo. No tak! Pojďte! Poběžte! No tak! Honem! Tamhle ke stromu! Běžte! No tak! Pojďte! Takhle jste! Kmocíčku, půjčte mi ten bíč. A zapráskat umíš? No zkusit to můžu. Plavej! Plavej! Zaplať pambu. Kde máš kulhavýho? Nevíš? Tady všichni spí. Odpusťte mi. Špatně vás vidím. Nechci zdržovat. Ty někoho hledáš? Ano. Kulhavce a bezrukého. Někde se mi ztratili. Jdi hledat někam jinam. Stojíš u nepravých vrat. Oni tu nebydlí. Tak to mi odpusťte. Já jsem... Počkejte! A co ten kůň? Stál tady u vašeho dvora. Tvůj kůň? Ano. Jmenuje se Plavej. Půjčil jsem ho kulhavýmu, když nemohl s bubnem do vrchu. A jeho bratr bezrukej mi někde zmizel u hořícího stromu. I s bičem. S bubnem a s bičem? Ach ti, moji synko.
na ně zlobit. Vaši synové? To paní asi ne. Ale ano. Ten s bubnem, to je hrom. A ten s tím bičem, to je blest. Rádi se přestrojují za jiné a rádi zkoušejí lidičky z okolí. Kdo zlá, kdo dobrá duše. Ten jeden hrom a druhý blesk? Paní, vznešená paní, to znamená... S bubnem a s pičem. Neboj se. Já už se nebojím. Ty jsi pomáhal zvoníkovi, viď? Vy myslíte s tím zvonem? Ano, paní. Jmenuje se Lukáš a už vůbec nezvoní. Já vím. Paní, máte velkou moc. Prý jste proklala podolskou hraběnku. Vzala mi plachetku, ve které nosím líjáky a jíní. A druhou červenou, co nosím do krupek a prvních hřímání. S tímhle jsi za mnou přišel? Ne, paní. Ale Anička, Krejčího dcera, první se oblekla ty šaty a přehodila závoj. A teď je prokletá, ač nemá žádnou vinu. Takže ty jsi přišel za mnou, abys napravil to neštěstí? Ano, paní. Dobře jsi udělal. Jenže těch lidských skutků, co je třeba právem potrestat, té zvůle a té hrabivosti, co jí je dnes na světě, toho je hochu tolik, že na to nestačí ani má stará hlava. Zeptám se svých synů, vědí všechno líp. Hrome, můj synu, odpusť jenom větičku. Matko, proč mě budíš? Proklela jsem podolskou hraběnku a chci znát to prokletí. Řekla jsi, kdo ty šaty oblékne, ať promění se v bytost, ze které půjde strach. Chtěla být ze všech nejkrásnější, ať tedy prosmích je. A kde kovať plač? Ale jak zachráním Aničku? Blesku, můj synu. Maminko, co to děláš? Proklela jsem kdysi podolskou hraběnku. Co má kdo udělat, aby ji zachránil? Maminko, to je obyčejná věc. Musí odebrat ten závoj, co nosí kolem krku. Musí odebrat ten závoj, co nosí kolem krku. Ale... Závoj... Závoj musí odebrat závoj. Ale... Počkejte! Kudy k ní hledat cestu? Však ty kůň ponese. Po lukách. Po lese. Thank you.
Tak to ti děkuju. Jsme přesně tam, odkud jsme tenkrát začali. Chudák děravá. Pro stracha, pro legrácku. Vrabčákům a zlodějům. Chtěla být ze všech nejkrásnější, ať tedy pro smích je a kde koho ať plaší. Musí jí odebrat ten závoj, co nosí kolem krku. Jsou jedna jako druhá. Vždyť se ti tolik líbí. Říkal jsi, že ti nejde z hlavy. To ano, to je svatá pravda. Která to je, Lukáši? Pospěš si. Ještě třikrát zableskne a pak ti zmizí. Já nevím. Ještě dvakrát zableskne. Já nevím. Naposledy udeřím a Aničku už nikdy neuvidíš. Já nevím. Všechny jsou stejný. To je ta ruka. Anička. Aničko! Co? Zbláznil jsi se? Já, proč? No, že tak křičíš. Že je ti tak do smíchu. A to mám brečet. Vždyť jsem našel Aničku.
Zvoníku. Dobrý večer. Dobrý. Pěkná. Jako v obrázek. Vypadá jako strašák. Ale ty buď opatrný. Hraběnka je pořád jako splašená. Ten závoj jí nedá spát. Žádný strach. Dáme hraběnce, co tolik hledá. A přivedeme tatínka. Řekla jsem celou z růží. Tady jsem přinesl váš závoj. Jasnosti. A můj kůň? Váš kůň je ten nejlepší na světě. Dal jsem mu jméno. Plavej. Promiňte, jasnosti. Ale ten krásný závoj. Přišla jsem vás s dovolením varovat. Já na to skoro doplatila. Ten závoj má hroznou moc. Že je to ta zlodějka? Co kvůli ní to všechno? Stráže! Tak to ne! Stihla jí kladba místo vás. A ona vám to přišla říct, abyste neudělala chybu. Ale já jsem tady, paní. A já tu poroučím. A mně se nemůže nic stát. Postarám se o Aničku, jestli dovolíte, tatínku. Já budu rád, Lukáš. Slyšíš? Co? No zvon, co jmenuje se Lukáš. No, jako já. Je, podívej. Takový hezký strašák. Pojď. Nech ho být. Co pak? Nic. Jen mě napadlo, kde asi jsou ty nešťastné svatební šaty. Ty tvoje šťastné někde čekají. Plavej! Pojď! Lota! Poběž, plavej!